Dostali jsme nabídku a přihlásili jsme se na akci, kterou pořádá FAČR. Akce je podporovaná fotbalovou asociací v rámci akce Měsíce náboru. Snažila jsem se i ty stanoviště, když jsme je dávali dohromady, tak vymyslet tak, aby pojmuli co nejvíc dětí. Proto jsou zdvojený, že jsme počítali s tím, že opravdu tady bude 500 dětí, takže jsem spokojená, jak opravdu to tady odsejpá. Dnešní akci navštívilo cca 400 dětí. Snažíme, aby tady byla i hudba, i třeba i tancování, aby to nebylo jenom pro kluky, ale i pro holky, protože je teďka třeba fotbal, když vezmu fotbal, tak vlastně můžou dělat i holky, můžou si to zahrát, jo. No, já si myslím, že děti, které se nezúčastní žádných pohybových kroužků, se tady můžou inspirovat a určitě si myslím, že by mohly pokračovat v tom sportu dál. Je to tady bezvadný pro děti, je to krásně udělané, i ty stanoviště a organizace, všechno je skvělý, je to tady fajn. Líbí se mi to, protože ty děti si můžou vyzkoušet spoustu věcí, které se normálně nevyzkoušejí. Baví je to. Tak je pravda, že taková tu náborová akce tady nebyla hodně dlouho, takže si myslím, že je dobře, že se s ní začalo a že pokud možno bude pokračovat i v dalších letech, takže jsme uvítali tuto činnost. Počtem hráčů je vždycky problém a na mládeži musíme stavět vždycky. My pořádáme spíš nábory, ale tam není takováhle účast a tohle nás zajímá hlavně proto, protože tady je všestrannost. To znamená, není to jenom o fotbale, ale je to o celkovém pohybu, který dnešní mládeži chybí. Děcka si odnesou radost ze sportování, z pohybu, s kamarády a že i díky třeba tomu se podaří ať už fotbalovému klubu nebo jiným sportovním klubům zase získat nové děti na sportování.